víš co? Pozvem si radši Vojtíška na bubny. Vojtíšku na bubny. Pojď k nám. A taky někoho na basu. A někoho na basu. Třeba, hele, kdo je tady na basu? Je, třeba Kuba. Pojď Kubíku. A zahrajem si spolu, já totiž hraju na kytaru ve Vlčí rock'n'rollový kapele. Ty máš kytaru. No. Hele, tak si splní dobrý let. Hele, kluci, zahrajeme si tu. Ne. My si zahrajeme nějakou písničku o někom, kdo úplně nejrychlejš běhá do kopce a z kopce. To jsem přece já, vlk Véna. Já taky umím běhat z kopce, já umím běhat i se skopcem z kopce. A dobře, pozor, a bude to rychlá jízda. Raz, dva, tři a...